YouTubeři opět vyrazili na turné. Tentokrát jsme zbořili Olomouc. Proxy protancoval celou akcí. Nový cosplay stánek. Xbox s novým Just Dance. Moderní PC herna. Stánek Boostermanie. S tím nejlepším od nejlepších. Fotostánek. S profesionálním fotografem. A samozřejmě vylepšený program na pódiu. Bylo to hodně nabité. Kraftička. Beauty sekce. Cosplay program. Nebo LOL riskuj. To všechno ti uniklo. Určitě doraz příště, abys o to nepřišel. Přijď za těmi nejlepšími. Matt Bros. Johnny Valda. Artix a další. Už se na tebe těšíme. Jeden den nebo víkend ti nestačí? Projeď naší nabídku letních táborů na forcamps.cz. Na táboře se ti budou youtubeři osobně věnovat. Turné LP Mega přijíždí i do tvého města. Zjisti, kdy se u tebe zastavíme na nových stránkách turné LP.cz. Tam si můžeš koupit i lístek a pak se nezdržovat ve frontách. Lolko, hry, vlogy, přednášky, natáčení. Dozvíš se vše o tom, co tě zajímá. Více youtuberů, luxusní lokace, nabitý program, to vše a mnohem víc tě čeká na Mega turné LP. Youtubeři přijedou i za tebou. Na Slovensko přijdeme v augustě. Lajkuj, sdílej, komentuj a odebírej náš kanál. Ať tobě ani tvým kámošům neujde žádná akce, ani video z ní. Mrkni na další videa z našeho kanálu. A určitě doraz na další zastávku turné LP Mega.